zdomil. Oca sobrk. Kočko chňa. A teď... Králík. Zeky chroupal. Mrkožrout. Hopko skok. Hepko srst. Bobko tlač. Na smetaně měl. To není králík. Ale je, na talíři. To není králík. Ale je, to už je mrtvej králík na talíři. To není králík. Jako jídlo, Wendy. To není králík. Jídlo na talíři. To není králík. Wendy. To není.